Tak, ahoj, ahoj. Podíváme se na ty lineární funkce, na ty rovnice a na ty body, které jste teď dělali v pátek. Tak nejdřív uděláme určování polohy na osách v grafu. Tak, tohle z toho, ten Jamboard, tak určitě pošlu. No, potom. Tak, ten bod můžu mít zapsaný nějakým způsobem, třeba A rovná se, a tady mít jen třeba, já nevím, 5 a 7. No, co to znamená pro mě? Že budu mít nějakou osu souřadnou. Os. Tady budu mít X. Tady budu mít Y. A ten bod obecně, no, třeba nějaký bod B, tak je obecně zapsaný v tom formátu, kde tohle je ta Xová osa a tohle je ta Yová osa. To znamená, tady vidím, že na xový bude 5 a tady vidím, že na y bude 7. Takže, tady udělám 1, 2, 3, 4, 5 by oko, jo, opravdu. Tady bude 7, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže když udělám nějak ten průsečík tady, tak to bude zhruba tady od voka. Tak tady můžu napsat, že ten je bod A, který má souřadnice 5 a 7. Jo? To je asi jasný. Tak. Budu chtít takovýhle nějaký graf a chci tady nakreslit body H1 rovná se minus 2, 6, H2 bude 6 a minus 2, H3 bude 0, 5, H4 bude 3, 0, a H5 bude bod se souřadnicemi 0, 0. Prostě vykresli nějaký takový graf a tyhle ty body, co tady jsou, tak tam do toho dokresli. DU1. Tak. Super. To je asi jasný. Jo? Vezmu prostě to, co je na X a to, co je na Y. A prostě tady vezmu to, co je na X, tady vezmu to, co je na Y. Takže ještě když udělám jeden nějaký příklad, když udělám třeba bod C, který bude mít souřadnici, já nevím, třeba minus 1 a 3, tak tohle je X, tohle je Y, takže tady najdu minus 1, je minus 1, a trojka je 1, 2, 3, to je tady, že jo, trojka, takže ten bod se bude nacházet tady. Jo? Prostě je to souřadnice. Takhle se pohybuje po X, tak se pohybuje po Y. Tak, super. Teď ta rovnice. Takže rovnice... Jojo. Pardon. Rovnice přímky. Tak. Nejdřív to napíšu tak obecně. Ta přímka, co je to přímka? Přímka je nějaká čára, která jde od nikud do nikam, prostě nekonečná čára, rovná čára. A přímka se dá vyjádřit v tom tvaru y rovná se k, já to psát velkýma, krát x plus q. No, jestli tady bude napsaný a, tady b, to už je fuk, tohle jsou, tady jsou dvě modrá čísla, toto a tuto, tak jsou prostě nějaká dvě čísla, která mi ovlivňují, jak ta křivka bude vypadat. Podívejme se teď, já zapnu takovouhle věc, jmenuje se to kalkulačka. Normálně obyčejná kalkulačka Windows. Jo? A tady v tom, taková ta standardní kalkulačka, znáš, že když to odevřeš takhle, tak máš kalkulačku. A tenhle, když se přepne, tak umí se přepnout do vytváření grafu. A napíšeme tady několik výrazů. Y rovná se 3x minus 1. Y rovná se 2x. Typické x.
plus 2 třeba, y rovná se, já nevím, minus 2x, minus 3. Co pak se mu nelíbí? Víra se brání. Minus 2. Minus 2 krát x, minus 3. Dobře, já mu se tady evidentně něco nelíbí. Zkusíme tam dát hvězdičku. Taky dáme pryč. Y rovná se minus x plus 3. Zkusím. Jo, to tam jde. Musím vymyslet, jak to napsat jenom. Y rovná se minus 2 krát x plus 3. No, nevím, proč to nefungovalo. Tak, jo, vidím tady spoustu čár. Vidím tady ty barvy, že jo, modrá. To já také odzoomím malinko. Tak. A teď napíšu takovou funkci. Y rovná se 5. Než dám enter, tak zkusím představit, jak bude vypadat ta funkce. Jo, enter. Jo, vidíte, že to udělá odornou čáru. Tak. A jo, takhle si tady můžeš vykreslit nějaký funkce. Takže teď to všechno smažu. A podíváme se na to, jak udělat. Jo, takže teď si viděla, že já jsem použil vlastně y rovná se nějaký číslo x plus nějaký jiný číslo, třeba tohle. Jo, mám takovouhle funkci, mám takovouhle přímku. No a pokud já vezmu, a mým cílem je, když mám nějaký body, tak zjistit, tahle sta dvě čísla. Proč mi k tomu stačí dva body? No prostě, když mám nějakou tu souřadnou osu, nějakou tu soustavu souřadných os, takhle, a budu mít nějaký jeden bod, nějaký druhý bod, tak je to všechno, co potřebuji ke štěstí k tomu, aby mi tu tady prošla takhle přímka. Že jo? Budeme předpokládat, že to leží na tom, jo? Moje grafické schopnosti v tomhle programu. Takže to je úplně to, co mi stačí. Potřebuji dva body k tomu, abych jasně měl danou tu přímku. Že? Když použiju nějaký jiný dva body, třeba tu ten bod, a já nevím, tu ten bod, no tak ta přímka bude vypadat takhle. Že? Zase půjdu z toho odstřelu od voka, tak ta přímka bude vypadat nějak takhle. A cílem je vymyslet tu přímku stejně jako tady, jak bylo to y rovná se třeba 2x minus 1, tak takovouhle nějakou rovnicí to popsat. První věc, čeho si všimneme. Když tady udělám teďkon víc zase těch čár, jo? 3x minus 1, typický x minus 1, y rovná se minus 7 krát x minus 1, y rovná se 0x minus 1, y rovná se 10x minus 1. Vidíte, všechny ty jsem udělal minus 1. To znamená, toto kvéčko jsem nastavil minus 1. A co se tady stalo? Všechny ty čáry, když se podíváš, tak prochází tím bodem minus 1 v té ypsilonové složce. Proč tomu tak je? No, jak to funguje? Já vezmu tady tohle ypsilon, tato, jak mi to jde nahoru dolů. A zajímá mě, jak moc mi to leze nahoru a dolů podle toho, co dosadím sem. No a tady, když dosadím nulu, tak 10 krát 0 je 0, že jo? 0 krát 0 je 0, minus 7 krát 0 je 0, 3 krát 0 je 0, 2 krát 0 je 0. To znamená, všechno mi to vyjde 0, minus 1. To znamená, veškeré ty věci se mi potkají v té minus jedničce. To znamená, že tohle je druhé číslo. Mi říká, když ta rovnice bude vypadat třeba takhle, y rovná se 3x plus 7, tak já automaticky od té rovnice vím, že mi prochází někde tady tou sedmičkou. No, tímhle s tím bodem. Tak, a teďkon, jak to spočítat, když mám nějaké dva body? Jo, já to něco nesmažu, já to tady napíšu. Vymyslím nějaké dva body, uvidíme, co z toho vyleze. Takže bod 1, bod A, bude třeba, já nevím, 3 a 4. A bod B bude třeba, já nevím, 2 a 1. Třeba, jo, nevím, co z toho vyleze, jako samozřejmě. Tak, takže nakreslím si tady graf zase.
Tak, tady bude x, tady bude y. Tak já tam ty dva body nakreslím, že jo? Tady bude raz, dva, tři, čtyři. Tady bude raz, dva. Tak, tady bude někde jednička, že jo? Jedna, čtyři. Tady bude dvojka. Tak, a teďkon. Nakreslíme ty body A a B, že jo? Takže Ačko má souřadný osy 3, takže raz, dva, tři, to je tady. A ta druhá je 4. Takže 3, 4, tady bude 4. Takže tady bude Ačko. No, je jasný proč? Tak, Bčko, 2 a 1, takže nakreslíme. Tady bude dvojka a jednička, to je tadle, že jo? Takže to bude tenhle bod. Takže tady bude Bčko. Super. Takže ta křivka bude vypadat nějak takhle, jo. Samozřejmě je to všechno kreslený od oka, takže to bude úplně třeba i jinak, ale jako bude vypadat nějak takhle. Tak a nás zajímá tahle ta rovnice, jak to je z těch dvou bodů dostat tu rovnici. To bylo cílem toho příkladu, co jste tam měli. Tak. Nejjednodušší, jak na to přijít. Koukám, jestli vůbec nahrávám, abych tady nemluvil poticho. Jo, nahrávám. Nejjednodušší, jak na to přijít, tak prostě tam ty body na férovku dosadit. Takže vím, že tohle to první je x, tohle je x a vím, že to druhý je y. No tak to tam dosadím. Prostě to tam úplně na férovku dosadím. Takže co jsem to chtěl, tady zelenou, nebo začneme modrou, nebo co, počkej, nejdřív y, takže y, nejdřív ten první bod, že jo, takže první bod bude 3 a 4, takže 4, jo, protože y je tady, a tohle je taky y, že jo, takže 4, 4, rovná se, nějaký k, budu psát zase zeleně všechno, se rovná nějaký k, krát nějaký to x, no a x je 3, takže k krát 3 plus q. No, tak. Prostě jsem dosadil x a y sem, jo? To y a x jsem dosadil sem. A z té druhé rovnice, z toho druhého bodu, tak získám tady 1 rovná se k krát, tady je dvojka, že jo? 2 plus q. Tak. On takovouhle tomu se říká soustava rovnic. No a teď to od sebe jednoduše odečteme. To znamená, uděláme tohle celý minus tohle. Jo, tady taky minus, minus. To znamená, 4 minus 1 je 3. Já to ještě budu rozepíšu to, jo. 4 minus 1 rovná se. A tady bude. Tohle je jako 3k, že jo? Takže tady bude 3k minus 2k. No a tady ta kvčka se bude, že to q minus q je 0. Takže to je hotový tím pádem. No a teď to musíme jenom spočítat. Takže 4 minus 1 jsou 3. A 3k minus 2k je 1k. Takže k. Takže já mám první hodnotu. K rovná se 3. Takže já vím, že ta rovnice bude vypadat nějak jako y rovná se 3x plus něco. Zatím ještě nevím co. Takže jak získám to co? No, zase jednoduše můžu, jak na to víc možností, nejjednodušší je vzít prostě tu rovnici, rovnici, co mám. Tak teď jsem ve stavu y rovná se 3x plus q. Že? To q nevím, to teď hledám, tohle to q, tohle to. No tak zase mám tam nějaký bod, tak vezmu jeden nebo druhý ten bod, to je jedno, libo volnej. A narvu tam ty body zase. Takže dvojku narvu do toho x, protože to je x, jo. Tohle to narvu do toho y, protože je to y. No, takže vezmu ho a vyjde mi 1 rovná se
3x, teď tam dosadím tu dvojku, že jo? Takže 3x2 plus, psát zeleně, plus q. No tohle už má jasný řešení, že jo? 3x2 je 6, takže tady mi vznikne 1 rovná se 6 plus q. No, takže q, tu 6 hodím sem, tak to bude, jak to bude? Minus 5, že jo? Takže minus 5. Minus 5 rovná se q. No, mám hotovo. Vím, že ta rovnice bude vypadat ve tvaru y rovná se 3x minus 5. No, tady odsud jsem tam dostal tohle. A tady odsud jsem tam dostal tohle. A to je celý. Udělám ještě třeba dva příklady, jo? Aby to bylo jasný. Ale už to nebudu tolik komentovat a na konci pak dostaneš další příklady, který bych byl rád, abych měl do neděle, do večera, myslím tím do této neděle, to znamená do neděle 21. února 2021 poslané. Třetí tabule. Takže mám dva body, udělám úplně ten stejný příklad, akorát napíšeme, teď už ho budu dělat tak jako rychle. A vymyslím nějaká náhodná čísla, tak třeba 6 a 2, B bude třeba minus 2 a minus 3. Tak, co hledám? Hledám rovnici ve tvaru y rovná se k krát x plus q. Takže dosadím, udělám z toho dvě rovnice, takže rovnice první dosadím Ačko, takže pro Ačko mi to vyjde. Y je 2, rovná se k krát, tady je 6, krát 6 plus q, pro Bčko mi to vyjde. Minus 3 rovná se k krát, tohle je minus 2, že jo? Takže krát do závorky to napíšu minus 2 plus q. Odečtu je od sebe ty rovnice, to není 0, tak q. Takže 2, udělám, je jedno jakým směrem, jo, ale prostě odečtu tohle od tohohle, tohle od tohohle a tohle od tohohle. Prostě všechno od sebe. Takže 2 minus minus 3 se rovná 6k minus minus 2k plus 0, že jo, protože q minus q je 0. Takže 2 minus minus 3 je 5 se rovná 6k. Minus 2k, to jsou 8k. 8k. Takže k se rovná 5 osmin. Dobrý. Takže vím, že tu rovnici mám ve tvaru y rovná se 5 osmin x plus něco. Tam ještě nejsem. Vezmu znova jeden z těch bodů, nechce se mi tady počítat s těma mínusama, narvu to znova do tohohle. Takže třeba tady, takže narvu tam to y, takže budu počítat se s Ačkem. Takže udělám, že 2 se rovná, jo, do tohoto narvu to Ačko znova a narvu tam do tohoto Kčko, který už znám. Jo? Takže 2 rovná se 5 osmin krát x, x je 6 plus q. No a mám 5 krát 6 je 30, takže to je 30 osmin rovná se 2 plus q, z čehož vyplývá, že q se rovná 2 minus 30 osmin. Což se dá převést na společného jmenovatele krásně, jakože 8 krát 2 je 16 minus 30. 16 minus 30 je 15 minus 30 je minus 15, takže 16 bude o jednu větší, takže minus 14. Minus bych mohl napsat před to, minus 14 osmin, to se dá zkrátit jako 7 čtvrtin, takže minus 7 čtvrtin. No, takže vím, že ta rovnice bude y rovná se 5 osmin x minus 7 čtvrtin. Jo. Tady odsud jsem vzal to káčko. Tady odsud jsem vzal to kvéčko. Mám tu rovnici. Hotovo. Další příklad.
mi začíná brát trošku křeč do myši, teda do ruky z myší, takže už bude poslední ten příklad. Teď dám třeba náhodná čísla, ať to nemusím počítat. Tak, jedeme. Takže 3. X, takže Ačko bude 3. Čtyři. Bčko bude 10. 7. No, tak, stejný princip. Takže pro Ačko ta rovnice bude. Já ji tady napíšu zase, ať ji tady furt máme. Y rovná se kx plus q. Takže pro Ačko. To pasamo nevidí. Nahrává, ne? No, v pořádku, nahrává. Něco se tam stalo. To je celý? Ježiši Krista. No, to je jedno. Každopádně, pro Ačko, tohle je Ačko, kdyby to nebylo čitelný, jakože není, takže to napíšeme znova. Takže Ačko, tak to bude. To y bude 4, rovná se k krát 3 plus q. Pro b to bude 7, rovná se k krát 10 plus q. Odečteme od sebe, 4 minus 7 je minus 3, rovná se 3k minus 10k. Tak, takže minus 3 rovná se 3k minus 10k je minus 7 minus 7k, z čehož uplývá, že k se rovná 3 sedminy. Tak to tam dosadíme. Y rovná se 3 sedminy x plus q. Dosadíme tam třeba tenhle ten bod. Vždycky tam dosazuju to, co je menší, abych se s tím nemusel tolik dělat. Takže za y dosadím 4, rovná se 3 sedminy, x bylo 3 plus q, takže 4, to píšu q jako 0, takže tohle je 3 x 3 je 9, 9 sedmin plus q. Takže q se rovná 4 minus 9 sedmin, což je na sedminy 4 x 7 je 28, minus 9 je 19, 19 sedmin. Tak to, a to se rovná q, takže zase, takže zpátky z tohohle, z toho postavím tu rovnici, tady mám káčko vypočítaný, tady mám kvéčko vypočítaný, takže z toho mi vyloze, že y se rovná 3 sedminy x plus 15 sedmin. Jo? Tak. A teď ti tady vygeneruju na pátý tabuli domácí úkol do neděle do večera. Jo? Úkol do neděle. Kolik to sakra bylo? Jsem slepej. 19.21. Do neděle 21.2.2021. Tak. Do večera. Tak. Takže příklad první. Takže bude mít zase dva body. A bude 6 a 1. Bod B bude 1 a 6. Druhý příklad. A bude bod 0 a 3. B bude bod 3, 0. Třetí příklad. A bude 1 minus 7. B bude 2 minus 7. Čtvrtý příklad. A bude 0, 0. B bude 1,
jedna. Pátý příklad A bude jedna. Jedna. A B bude nula. Nula. Šestý příklad bude A rovno dvě a minus sedm. A B bude jedna a minus sedm. Tak, tu těch šest příkladů samozřejmě ne sem. Tak škrtnu. Jo, prostě budu chtít vypošlat doma, jen si to vezme na papír, nakresli to, vyfoť mi to. Jo, klidně vybírej jeden, vyfoť, pošli, skonzultujeme, co se tam stalo, proč to nefunguje, podíváme se na druhý, na třetí, jo, postupně. Ale chci to mít prostě do neděle, do tohle data. Jasný? Tak jo. Tak se měj krásně.